Aby i vaše kroky našly ten správný cíl, vám přeje Komerční banka. Vítám vás, dámy a pánové, po delším čase opět z Prahy, kam nás zavedly dnešní cesty k úspěchu. Povídat si budeme s panem Vladimírem Kovářem, zakladatelem společnosti Unicorn. Vladimír Kovář vystudoval obor matematické inženýrství na ČVUT. V roce 1990 založil softwarovou společnost Unicorn. Dnes je Vladimír Kovář nejen úspěšný podnikatel a majitel dynamické společnosti, ale také hudebník, skladatel a sportovec. Tento pán dokázal z malé softwarové firmy vybudovat jednu z nejvýznamnějších tuzemských společností v oboru informačních a komunikačních technologií. Vy jste vystudoval jadernou fakultu. Jak jste se v roce 90 dostal k tomu, že založíte softwarovou firmu? Já jsem vystudoval fakultu jadernou, pak jsem začal pracovat ve výpočetním středisku Vysoké školy ekonomické na ruském počítači EC1045, což byla taková kopie IBM 370. A tam jsem vlastně přičuch k tomu, co to znamená, když děláte ten software. Jo? Vy jako píšete nějaké instrukce těm počítačům a oni, když je napíšete správně, tak se podle toho chovají. To mě začalo hrozně bavit a tak jsem nějak začal se tomu věnovat. No dobře, a vy jste v tom viděl nějaký potenciál? To je taková moje vlastnost, kterou možná bych řekl, jakože je pro ten biznis dobrá, že já, když mě něco baví, tak se snažím přijít na to, jestli se taky na tom nedá něco vydělat, abych toho mohl dělat víc, aby mě to mohlo víc bavit. A přišel jste na to teď, no, tak evidentně. Děkuju. Nebyla žádná krize. Tak určitě byly krize, ale že bych já to chtěl někdy nechat, tak to ne, to v žádném případě. Ale můžu třeba říct, že maminka tam mě párkrát říkala takové věci, jako že podívej se, máš kamarády, kteří se nechali zaměstnat u té velké zahraniční firmy a už byli několikrát na služební cestě v zahraničí. No. Tak dneska už mi maminka nic takového neříká. Jak byste charakterizoval svý tajemství úspěchu? Já myslím, že to není žádný tajemství. Já se prostě řídím často... To říká skoro každý z vás úspěšných. Jo. Já se řídím selským rozumem a já mám takovou strategii, že si myslím, že lze získat konkurenční výhodu tím, že řídíte věci podrobněji, než to dělají ty ostatní. Čili podle mě, jako jestli chcete něco ovlivnit v tom vašem podnikání, tak se to dá udělat zejména řízením a organizací práce. No a je důležitý, že k tomu, abyste mohl řídit podrobněji, než to dělají ty ostatní, tak potřebujete nějakou podporu, informační systém. Bez toho to prostě nelze. A to já dělám. No. Jak vidíte budoucnost firmy? Tak budoucnost. Já si zaprvé myslím, že bychom měli být firma světově známá. A za druhý si myslím, že dobrý zaměstnavatel je obchodník s budoucností. No. To znamená, že musí těm svým zaměstnancům udělat takovou perspektivu, aby když dneska pracují rádi na těch svých současných projektech za současných podmínek, taky rádi pracovali za těch budoucích podmínek na těch budoucích projektech. No. Zní to jednoduše. A jak vidíte svou vlastní budoucnost? Osobně. Svou vlastní budoucnost, já si myslím, že už bych mohl být třeba dědeček za chvilku. No to není špatná. No. A ještě se vrátíme se k tématu, která s budoucností samozřejmě souvisí. Jak byste definoval vizi vaší firmy? Tak, jak jsem říkal, já bych chtěl, aby jsme byli světově známý podnik, protože já si myslím, že evropský pouze. Tady v Česku se dělá software dobře. Jo? Ono totiž tady není ani moc zima, ani moc teplo. Takže je to takový dobrý klima na to, jako ten software dělat. A český holky a kluci, nebo i slovenský holky a kluci, na to mají takový přirozený talent. No a tak já si myslím, že tohle bychom prostě měli exportovat do zahraničí a všude, kde to jde. Dámy a pánové, to bylo tajemství úspěchu pana Vladimíra Kováře, zakladatele firmy Unicorn. Víc na www.cestykuspěchu.cz a já se těším na shledanou.
Naschledanou.